Ahoj, středoškoláci, máme zde další hodinu, kde se věnujeme kinematice a dnešní hodinu si řekneme, co je to trajektorie a dráha. Připomenu z minulé hodiny, že pohyb jakéhokoliv tělesa nahrazujeme pohybem homotného bodu. Pohyb znamená, že těleso mění polohu vzhledem k jinému tělesu, když to klid nemění polohu vzhledem k jinému tělesu. Jestliže to jiné těleso ještě doplníme o soustavu souřadnic, pak mluvíme o vztažné soustavě. Takže ještě než se budeme bavit o trajektorii a o dráze, tak pojďme si říct, jak se určuje poloha hmotného bodu. Takže určujeme vzhledem k počátku vstažné soustavy. Počátku. Takže já tady jenom naznačím, že pro nás nejčastěji vstažnou soustavou budou pravouhlá soustava souřadnic s třemi kolmými osami. Já to hned naznačím. Takže osa x, osa y, zde je pravý úhel, No a pak osa Z, to znamená, tady je pravý úhel, tady je pravý úhel, i tady je pravý úhel. To je ta pravouhlá soustava 3. Os, kde průsečíkem je počátek O. Já si umístím někde do prostoru hmotný bod a mám určit jeho souřadnice, no tak já si ho prvně promítnu do roviny podstavy, ve které dostanu souřadnici XA, vidíte, vedu rovnoběžku tím bodem, tím pravouhlým průmětem s osou y a pak s osou x a dostávám průsečíky s osou x a s osou y, což jsou první dvě souřadnice. Pak si se strojím pravouhlý průmět, spojím s počátkem a vedu rovnoběžku s touto úsečkou bodem A, naznačím. Takže mám třetí souřadnici. Takže bod A má souřadnice XA, YA, ZA. Je to, jsou to souřadnice v prostoru. Pokud bychom byli v rovině, tak ta osa Z tam nebude a měli bychom ten bod A zde a měl by souřadnice XA, YA. Pokud by nebyl v rovině jenom na přímce, tak by nebyla ani y osa Y, byl by pouze zde v tomto místě ten bod a měl by souřadnici pouze XA 1. to je tady k tomu, k té poznámce. Tak, my jsme ve fyzice ale zvyklí určovat i polohu pomocí takzvaného polohového vektoru, což je spojnice počátku s tím bodem, ve kterém se nachází. Vidíte, je to vektor, proto je tam ta šipečka a polohový R, písmenko R. Velikost tohoto polohového vektoru jsme také schopni určit. Vzpomeňte si, když jste určovali velikost uhlopříčky v krychli nebo v kvádru, takže já jenom připomenu, Tady máme pravouhlý trouhelník, to znamená xa na druhou plus ya na druhou se rovná tady ta velikost té uhlopříčky v tom obdélníku, který je podstavou na druhou. No a toto na druhou plus za na druhou se rovná r na druhou. Takže se tam vyskytne vlastně xa na druhou plus ya na druhou plus za na druhou. Jinými slovy je to vlastně velikost uhlopříčky v kvádru jestliže je počátek teda v tom bodě o souřadné soustavy. Tak, jo, takže velikost zapisujeme, buď to dám vektor a absolutní hodnotu, anebo napíši již bez absolutní hodnoty a bez šipky. Tyto dva zápisy jsou stejné. No a když teď víme, jak se určuje poloha hmotného bodu, tak se můžeme bavit o trajektorii a o dráze. Tak co to je trajektorie? Trajektorie hmotného bodu je myšlená čára, kterou hmotný bod při tom svém pohybu opisuje, nebo množina všech bodů, kterými prochází. Tak já to tady naznačím, takže vidíte, teď se mě tady hmotný bod pohybuje a já jsem šedě vyznačil ty body, kterými postupně prošel. To znamená, toto je trajektorie pohybu tohoto mého hmotného bodu. Ten šedý bod znamená, tady začínal. Trajektorie je, když se podíváme, je to úsečka. Pokud bych měl takovýto pohyb, tak tady už vidíte, že tou trajektorii není úsečka, že je to část kružnice, takže nějaký oblouk. Takže toto jsou zase všechny ty body, kterými ten hmotný bod prošel. Samozřejmě může být i taková to úplně situace, že ten hmotný bod se pohybuje úplně neuspořádaně. Známe tyto pohyby z pohyby molekul v kapalinách nebo v plynech. Možná si vzpomenete na Brownův pohyb. No. Tak každopádně tady trajektorie je nějaká křivka. Takže trajektorie ještě jednou je myšlená čára, já jsem mi tady sice vyznačil, ale ve skutečnosti ta čára tam není, kterou ten hmot, bod opíše při tom svém pohybu. Takže ještě jiný způsob by mohl být, že já tomu hmotnému bodu dám tušku a jakmile on se bude pohybovat, tak bude kreslit čáru za sebou. Tak, trajektorie hmotného bodu e, má nějaký tvar, a ten tvar závisí na volbě vztažné soustavy. Co to znamená? Asi bude nejlepší si ukázat nějaký příklad. Takže já tady mám takovéto kivadlo. Ten šedý bod znamená, odkud jsme vycházeli. A mám tady pozorovatele, kterému jsem tam dal takový červený proužek. To znamená, budu vyznačovat červeně. A já se teď, vemte si toho pozorovatele, který se dívá na to kivadlo, tak já si vezmu jakoby kameru a natočím ten pohyb. Tak uvidím tady takovýto pohyb před sebou. Takže to těleso, ten hmotný bod se pohybuje po oblouku, no a ten pozorovatel vidí oblouk. Co když ale budu mít jiného pozorovatele, který se bude nacházet pod tím kývadlem, bude se na něj dívat z dole. Já jsem si ho označil oranžově, takže já teď ten pohyb, podívejte se, co vidí ten červený pozorovatel, se podívám ze spodu. Tak a ze spodu ten pozorovatel vidí, že se to tě, ten hmotný bod, to těleso pohybuje po úsečce. Takže vidíte, máme zde jeden tentýž pohyb hmotného bodu, ale vzhledem k pozorovateli červenému opisuje oblouk a vzhledem k oranžovému pozorovateli opisuje úsečku. Takže to je ta věta, že tvar trajektorie závisí na volbě vztažné soustavy. Tak, podle tvar, vidíte, že ten tvar může být různý, tak podle tvaru dělíme pohyby na přímočaré a křivočaré. Přímočaré, přímá čára, to znamená část přímky. Přímočary pohyb může být třeba vlak na rovném úseku nebo puk, když se pohybuje po ledě. Jo? Nebo když padá těleso s volným pádem, jo? upustíte něco z ruky. Startující raketa, opačný pohyb směrem proti gravitaci. Bavíme se o tom prvním úseku ta ta se pak nakloní. No a pak máme křivočaré, tam trajektorie je něco jiného než přímka, křivá čára, takže to bude nějaká křivka, není to část přímky. Takže třeba takovýto pohyb je křivočarý pohyb a může to být třeba let ptáka. Pták, který letí, že jo? Vemte si třeba nějakého takového vlaštovku, která letí, tak určitě letí nějakým nepravidelným křivočarým pohybem. Stejně tak auto, které se pohybuje třeba v zatáčce, nebo když kopnete míč při penaltě, tak neletí po přímce, a letí takým obloukem. Zajíc, když běží po poli, určitě jste viděli, že to je křivočarý pohyb. Tak to by bylo dělení podle tvaru trajektorie. A můžeme jít k pojmu dráha. Prozatím jsme si jenom řekli, když se těleso pohybuje, tak vztahujeme jeho pohyb vzhledem k nějaké vztažné soustavě. Jsme schopni vzhledem k té vztažné soustavě říct, jestli trajektorie je přímka nebo nějaká křivka. No a teď nás bude zajímat její délka. No a tu délku trajektorie budeme nazývat dráha. Budeme ji značit písmenem S. Takže můžeme si ukázat. Samozřejmě je tady důležité, že už pak nám samozřejmě do hry vstupuje i čas, takže já zde mám nějaký hmotný bod a čas je 0 sekund. Já ho nechám pohybovat, všimněte si, pohybuje se po 5 sekund, to znamená, pokud bych vzal, že to je hodinový ciferník a čas běžel v sekundách, tak je to 5 sekund, 5 sekund pro mě. Jo, takže běžel 5 sekund čas. Takže mám tady dráhu. Nějakou dráha je délka té trajektorie za nějaký časový okamžik. Takže pokud já bych změřil teď velikost té úsečky, tak mě vychází 7 cm, to vidím, takže bych řekl, dráha je 7 cm a ve fyzice jsme řekli, že ji značíme písmenem S, tady to zapíši přesně, S rovná 7 cm. Takže tady bychom řekli, že Hmotný bod při svém pohybu za dobu 5 sekund vykonal dráhu 7 cm. Můžeme si ukázat ještě jiný pohyb. Toto byl přímočarý pohyb. Takže dáme si ještě křivočary. Tak tady se podívejte, zase čas bude 5 sekund. A za 5 sekund to těleso obsalo polovinu kružnice. Takže já si jenom vyznačím poloměr té kružnice. Poloměr té kružnice, když změřím, je 2,5 cm. Obvod kružnice víme, že je 2πr, ale pro nás je to jenom ten oblouk je jenom polovina celé kružnice. Polovina. Takže jedna polovina z dvě pi r, dvojky se pokrátí a vychází nám, že obsal dráhu pi No pokud za pi a r dosadíme hodnoty, které známe, pi je 3,14 a r je 2,5 cm, tak nám vychází, že za těch 5 sekund tady tento hmotný bod obsal dráhu nebo vykonal dráhu 7,85 cm. Můžeme si ještě ukázat, jak to s tou dráhou je. Dráha hmotného bodu totiž závisí na čase. Já už jsem to tady zmínil. Pokud by se v tom předchozím případě to těleso pohybovalo kratší nebo delší dobu, tak by ta dráha byla jiná. Pokud by se pohyboval kratší dobu, by byla menší, delší dobu by byla větší. Takže velice často se ve fyzice používá graf, který znázorňujeme závislost dráhy na čase. A říkáme, že dráha je funkcí času. Jo? To znamená, toto je nezávisle proměna, toto je závisle proměna, takže S závisí na čase. A můžeme si ukázat, já mám v čase 0 sekund hmotný bod v počátku vstažné soustavy, souřadné soustavy, protože má vzdálenost 0 metrů. Bude se pohybovat přímočaře po i když nemusí se pohybovat přímo vidíte? co, já tady dám spíš možná pohyb, který bude křivočarý. Takže já ho nechám takto pohybovat, podívejte se, on se pohybuje po nějaké trajektorii. V čase jedna sekunda urazil jeden metr, v čase dvě sekundy už byl ve vzdálenosti 4 metry a v čase tři sekundy ve vzdálenosti 10 metrů. Pokud bych sestrojil ten graf, takže pro jeden metr si dám jednu, pro jednu sekundu si dám jeden metr. 1 sekunda, 1 metr. Pro 2 sekundy 4 metry, 2 sekundy 4 metry, 3 sekundy 10 metrů, 3 sekundy 10 metrů. A spojím teď ty body, tak dostanu graf, což je závislost dráhy hmotného bodu na čase. Takže já jsem schopen říct, že v čase 1,5 sekundy měl dráhu třeba 2,2 metry. V čase 2,5 sekundy měl dráhu 7 metrů a tak dále. Toto budeme často ve fyzice provádět. Tak, můžeme zhrnout. Takže trajektorie je myšlená čára, kterou hmotný bod při tom svém pohybu opisuje. Takže tady je trajektorie část úsečka, tady je trajektorie nějaká křivka. Podle toho tvaru potom rozlišujeme přímočary nebo křivočarý pohyb. No a pokud bychom změřili délku té čáry, tak mluvíme o Dráze hmotného bodu a značíme písmenkem s. Dráha je čas funkcí času, to znamená, velice často sestrujeme graf závislost dráhy na čase. Je to nějaká křivka, z které jsme schopni vyčíst pro jakýkoliv čas pohybu toho hmotného bodu dráhu, jakou v tom okamžiku urazila. No a to je věc, kterou budeme potřebovat právě při příští hodině, kde se budeme bavit o rychlosti. Takže já se dnes s vámi rozloučím, nezapomeňte, další videa naleznete na této adrese, můžete samozřejmě dát odebírat můj kanál. Velmi budu rád, pokud mi nějakou formou poděkujete a přispějete na mou činnost. A u příští hodiny, kde se budeme bavit o pohybu, se na vás zase budu těšit. Naschledanou.